Co si děláte tady z mýho okna buben? Co chcete? V kolik hodin jde vlak do Svian Podolí? 8.64. Kolik prosím? 64. A kdybyste neměla čas, tak tady nechte adresu a my vám napíšeme hned, jak něco pojede. Co pak nemáte jízdní řád? Jízdní řád máme, ale v tom se nevyznáte. Počkejte, moment. Kolik chcete je přetéct ráno? Ano. Tak ráno nic nejede. Nic. To byste musela jet tak odpoledne. Tak třeba odpoledne. Tak odpoledne to jede, ale až od novýho roku. A to ještě jenom za příčinou příznivého počasí. A jak tak na vás koukám, tak se mi zdá, že vás od někud znám. Mě? Je, byla jsem přece v Hejhalově restauraci u Předměstského nádraží, už víte. No tam, co jste se tak lacino najedl. Jo to, no a teď bych to zas potřeboval. Teď, když jste přednostou, takové krásné místo. Když je to beze stravy, já mám hlad, že bych okusoval nárazníky. No je to přece jenom lepší, než rozdávat prospekty. To máte jedno, rozdávat prospekty a nebo lístky. A jak jste tak to místo dostal? No jo, z novin to není. No si musíte podat žádost, okolkovat, čekat, pak to jde legální cestou a zas nějaký rok čekáte, no a až na vás přijde řada, tak si tam vemou svýho známýho. Tak vydejte ten lístek do Svian Podolí. Vždyť jsem vám řekl, že tam nic nejede. Vždyť jsem odtamto přijela do města. No já, to byl ten poslední a pak jsme to zrušili. Jste samej autokár, samej autobus a najednou je vám dráha dobrá, že jo? My akorát na těch vašich pár šestáků čekáme. My bez nich proděláváme stejně dost. Já už jsem si připravila peníze na lístek a všecko a... Vy máte peníze? No. Já myslím, že jedete na legitimaci. No tak to je něco jiného, to já vám vypravím zvláštní vlak a připnu vám k tomu taneční vagón. Nebo počkejte, nechcete jet tím vlakem, co stojí na peroně? Jen jestli jede k nám? A jo, ten jede všude, to je okružní. Tak mi dejte lístek. A kterou třídou obyčejně jezdíte? Třetí. Tak já vám dám první. To je dražší, ale ne? To je jedno, dráha dává prémie, víte? My jsme rádi někoho vezem, ale musíte nás doporučovat. Tak, děkuju. Tak vám moc krát děkuju. No. Je, na tom lístku je napsáno Brusel. No tak pojďte do Bruselu. Co bych tam dělala, já neumím bruselsky. No, tak co můžu dělat, no? Vyměňte mi to. Kdyby vy jste uměla číst, tam není vůbec napsáno Brusel, tam je napsáno Brusle. To znamená, že ke každému lístku dostanete brusly. Tak to já vám musím dát ještě jeden pas, na jiný se nemohla jezdit. Tak. A dále se mám 10 koruny dostanu zpátky. Dráha zpátky nedává, to bychom teprv nic nevydělali. Pane přednosto. 20 korun za minutu, pane, to je obchůdek. A jen si klepej, hod. Nejám pokoj. Haló, pane, vy neslyšíte? Klepe se na okénko, to vás nezajímá? To už jsem odbil. Na dráze se nic neodbývá, pane. Pane přednosto. Tak no. Ženská, co chcete? Tady je to jako na počiliště napsáno. Zavřeno, tak je zavřeno. A za šaltrem se páni bavějí. To ne, pane kolego, nejdříve je obecenstvo, a to rozumíme? To není obecenstvo, to je ženská. No, tak tím spíše máte být zdvořilý, tak otevřte. Co chcete? Mám tu zavazadlo, zapište mi je. Já žádný zavazadla neberu. A od kdy pak nepřijímáte zavazadla? Od čeneška od odpoledne. Jsem si to odhlasoval. Tak okyte, nechte žertu a vtipu a přijmete to zavazadlo, prosím, ano? No, tak to sem dejte. Co pak nevidíte, že to okénko je malé? Co to sem cpete, ten koš? Já jsem ho dělal. No dělal, co pak vy přijímáte zavazadla tady? V kanceláři? A kde? No v čekárně, tam máte za rohem váhu jak hrom. No jo, a kde je čekárna? No čekárna, na ní koukáte a na váhu taky. Přednosta se ptá, kde má čekárnu. Já vím, pořád. Je tam váha? Je. Tak to dej na váhu.